Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Kryťák u další epizody ze hry SnowRunner. Já dneska chci konečně tedy vyrazit na další mapu, což jak víme je mapa, která se jmenuje Smithvillská hráz. Projedu tímto tunelem, doufám, že tentokrát už bez problémů, že už se mi tentokrát nepovede naklonovat vozidlo, ale věřím, že minule to byla anomálie, nebo dávné době, co se mi stalo, to byla anomálie. No ale než k tomu tak bude, nebo než k tomu dojde, tak bych chtěl zkusit objevit ještě tuhle tu věž. Mám tady k svého skauta, kterému jsem minule nasadil lepší gumy, takže bych chtěl využít toto vozidlo a chtěl bych zkusit právě objevit tuhle tu poslední věž, která mi tady chybí. Tady mám úplně prázdnou nádrž, tak uvidím, jestli dosáhnu na tu cisternu. Je to dobrý, takže dosáhnu na cisternu a dám dotankovat a dotankuju úplně celou nádrž. Paráda, a můžeme vyrazit, takže nastartujeme, ale ještě předtím, než tohle se nastartuju, tak tady naopak motor vypnu, abych tady zbytečně nepřicházel o palivo. Super, máme vypnuto, vyměnit auto, scout a můžeme nastartovat a můžeme vyrazit. Takže já nastartuju, kouknu do mapy, no asi se nejspíš otočím a tady tudy bych tam tedy zkusil zajet. Ono tam bude poměrně bláto, ale věřím, že se tam tímhle s tím vozítkem dostanu, že to bude zcela bez problému. Zapnu náhod na všechny čtyři, on u toho scouta zase takový rozdíl v té spotřebě není, jako třeba u těch velkých aut, tak u tohohle malýho ten rozdíl, jestli mám zapnutý náhon na všechny nebo nemám, tak tam zase takový rozdíl není, abych to teď vypnul a potom na to třeba zapomněl a někde se zahrabal. Tak jo, takže tam dojedeme, kouknu, zkusím tu věž objevit, abych měl objevené na této mapě všechny věže, to je poslední věž, která mi tady chybí, no a potom bych se mohl pustit objevovat ten další úsek, to znamená tu Smithvillskou hráz. Ale tam si asi vezmu rovnou nákladňáček. Uvidím ještě, jestli nákladňák, nebo jestli bych tam vyrazil s tím scoutem. Uvidíme, jak to půjde. Tak, to znamená, tady to sice píše, že je tu cesta, ale je to taková cesta, necesta. Takže já, když se budu snažit držet spíš v těchto částech, tak věřím, že se mi tam povede dojet. Nejhorší by bylo, kdybych se tu teď někde zasek o nějaký strom, protože si myslím, že bych asi blbě potom výjížděl. Tak, ale myslím si, že se tam prohrabu, nebo dohrabu snad v pohodě. Tady jsme trošku se zahrábli, ale můžu zkusit samozřejmě se přitáhnout navijákem, což by neměl být problém, už jsem venku. Tak, a věž je tedy objevena. Nebylo to ani tak těžký a netrvalo to ani tak dlouho, takže jsou to další hvězdičky, můžeme zahájit pozorování, takže byl úkol objevit tuto věž. Ještě tam navíc je jeden takový úkol a to je vlastně vytáhnout tenhle ten utopený nákladák. Takže tam bych se mohl teoreticky zkusit dostat, asi ho nevytáhnu tímto scoutem, ale uvidím, mohl bych tam zkusit dojet, mohl bych si ten úkol vlastně přijmout a uvidíme, jak to půjde. Takže já když se teď tady jenom porozhlednu, kudy bych tam jel, tak to asi vezmu tudy. Občas ty kolize té mapy, nebo mapy kamery, které tam naskočí, jsou takový, řekněme, malinko otravný, ale člověk si po chvilce zvykne, že to občas jako problikne ten pohled. Tak, tady nevím, co tohle z toho roští. Jo, to projedu. Tady jeden tmen na zemi, druhý vyvrácený z boku. Tak, takže tudy. No, myslím si, že tam k tomu nákladáčku, když se tam tímhle s tím scoutem ani úplně neprohrabu, nedostanu, a asi to ani nebudu riskovat. Když jsou okolo stromy, takže bych teoreticky se tam měl mít možnost případně zapadnutí vytáhnout, ale asi to nebudu zkoušet, pokoušet, kudy bych se tam musel dostat tudy, anebo teoreticky možná tady k odsud, od někud sem by to bylo nejbližší, takže uvidíme, když teď zkusím tedy tady, nevím, jak je to tu hluboký a jak je to hlavně tvrdý. No, ono to docela jde, ono to na jednu stranu vypadá, že tady člověk bude hned viset, a na druhou stranu to docela jde jet. Teda když se zrovna nechytíte někde o nějaký kmen, který zrovna nepřeskočíte. Tak, to znamená, tady bych to musel zkusit tudy. Uvidím, jestli se tam tudy dostanu. Nebo nedostanu, vypadá to, že jo, kdybych se tam mohl dostat,
tak. A tam teoreticky bych to mohl vzít potom tamhle na druhou stranu. Uvidíme. Každopádně, tady je tedy utopený nákladňák. Zobrazit úkol. Úkol je, halo, problémy na farmě, nákladňáky nám zapadly v bahně a hodila by se nám pomocná ruka. Pořádný motor. No, pořádný motor úplně nemám, ale mohu to zkusit. Uvidím samozřejmě, jestli se mi to povede ho vytáhnout nebo ne, když to vezmu tudy. A když se na to podívám, tak když bych takhle vlastně tudy někudy to objel, nebo možná naopak, ono to možná naopak bude lepší vzít to tudy, kudy jsem přijel, protože tam ta cesta nebyla vůbec špatná. Tam to jelo docela dobře. Teď tu jenom někde nezůstat vyset, až se tu začnu otáčet, což doufám, že se nestane. A tamhle bych to mohl vytáhnout. Tamhle, jak jsou ty domy, jakmile se mi to povede dotáhnout k těm domům, tak je to v pohodě. Hlavně, jakmile bych se začal topit, řekněme, nebo hrabat, tak musím utnout, aby mi to zase nestalo 500, že si pak pojedu pro nějakou pomoc. Zapneme motor u druhého auta a můžeme zkusit vyrazit. Jo. Ale asi úplně to nebyl ten nejlepší nápad. Já se sem sice snadno dostanu, ale obávám se, že vzhledem k tomu, že já, když potáhnu to auto, tak nemůžu úplně využívat naviják na to, abych se já někde chytnul, protože naviják můžu používat jenom jeden. Já zkusím každopádně udělat tohle, tohle a tohle. Zkusím, jestli se mi povede ho tam odsud vyrvat. To znamená ruční brzda. Tak, naviják upevněn, no asi úplně ho tady odsud nedostanu, to znamená, že já to udělám tak, že se odsud zkusím hlavně dostat já teď. Ono by to šlo nejspíš i tak, že bych takhle po částech vždycky někam popojel, tady třeba do tohoto místa, ale je dobré, abych byl zase někde, řekněme, na dosah, na dostřel k místu, u kterého se můžu chytnout navijákem. A tady si myslím, že odsud už zase pro změnu ale nepřitáhnu, nechytnu to auto. Jde o to, až ho budu tahat, tak se zase zahrabu, tak se potom potřebuji přitáhnout. No, každopádně, tímhle scoutem ho nevytáhnu. Myslím si, že bych se tu zbytečně zahrabal. Ono i tady by to potom bylo ještě náročné ho dostáhnout vůbec nahoru. Je poměrně těžký to auto v tom blátě. Takže já bych teď přesednul do toho nákladáčku a jak už jsem říkal i minule, vyrazím tedy na tu druhou mapu, abych se tam podíval, co je tam třeba ještě udělat, nebo spíš porozhlédnul a našel tam třeba i nějaké úkoly, které tam musím udělat. Dnešní epizoda tedy bude nejspíš bez splněného úkolu, což nevadí, aspoň jsem si objevil další věž, což je pro mě důležité. Tak a můžeme vyrazit. Sice je tady cisterna a já nejsem zcela plný ohledně nádrže, ale nebudu se tady dotankovávat, protože mám jednu cisternu nahoře u silnice, kterou já vlastně teď zapojím a kterou já potahnu sebou na tu druhou mapu, abych ji tam mohl využívat. Takže se rozjedeme a můžeme vyrazit. Tady zapnu náhod na všechny čtyři, přece jenom tady je takový trošku, řekněme, měkčí podklad a v tom to dost občas plave. Takže není tohle úplně ideální auto na nějakou projížku blátem, ale věřím, že na té druhé mapě spíš vyrazím po asfaltkách, spíš se kouknu, co tam kde je. Trošku se porozhlédnu, zkusím, jestli někde najdu nějaký úkol, zkusím si podívat, jak to vypadá ohledně věží. No, abych tam mohl příště pak vyrazit třeba rovnou s tím scoutem. Ale tady k tímhle s tím si tam chci právě odtahnout cisternu, abych tam jel cisternu s palivem. A cisternu mám tady odstavenou, takže já si sem jenom couvnu. Já bych zase přeskočil jenom na ráno, ať tam taky něco vidíme. Tak, couvnu tamhle k cisterně, kterou tady mám odstavenou. Takže tu já zapojím. Super, připojit přívěs. Tak a můžeme tedy vyrazit. A jdeme na druhou mapu, na Smithvillskou hráz. Opravdu jsem sám zvědavý, jak to bude ohledně prolítnutí tunelem. Doufám, že tam už opravdu tentokrát nedojde k té anomálii, ke které už došlo minule.
Potom mi tam zbývá hodně zakázek na rozvoz klád, na převážení dřeva. Ale chtěl bych si vybrat nebo kouknout si na další mapě, co tam je za úkoly, za zakázky, za mise, abych mohl plnit. Když se podíváme, až budu nahoře ve městě na rovince, tak se podívám na nějakou celkovou statistiku, jak na tom na Michiganu jsem. Zatím to není úplně nějaká hitparáda, že bych měl už skoro všechno splněný, ale pomalinku, ale jistě to jde. Penízky přibývají, vylepšení do aut občas nějaký koupím, jako třeba gumy na skauta, který si myslím, že mi hodně pomohly. Tak, tady zapnu náhod na všechny čtyři, který jsem asi měl zapnutý. Když jsem se omylem vypnul, tak jsem ho znovu zapnul. Tak. Nic sebou nepovezu, nebudu brát žádný vybavení, žádný materiály. Musím si tam opravdu jenom dotáhnout tu cisternu, abych tam měl tu cisternu na té mapě, abych potom nemusel furt skákat sem tam. No a uvidím, jak to tam půjde a co tam pak případně bude za úkoly. Tak, tady nahoru do kopce, to bude hned. Když se tady nahoře na kopci potom podívám tedy do přehledu a do nějakého statistického zhodnocení, tak mám Michigan hotoven z 21%, nalezená vozidla 3, věže 8, odemčená vylepšení 6, dokončené mise 16, auta, vzdálenost a tak dále. Takže 16 dokončených misí, dneska tedy asi další nepřidám, což nevadí. Teď tam právě hodně budou ty klády, tak přemýšlím, že bych pak taky, hlavně teď bych rád našel garáž na Smithovské hrázi, i když jak už jsem měl tu anomálii s tím naklonováním vozidla, tak jsem tam i ten roh měl takový nějaký odkrytej. Uvidíme, jsem opravdu hodně zvědavý, co to udělá, až teď prolítnu na Smithovskou hráz, jestli tam zase nastane nějaký problém, nebo jestli to bude všechno v pořádku a bez problémů se tam objevím a budu tam moc začít jezdit. Určitě bych chtěl objevit, abych tam měl garáž, která by měla být kousek od vlastně od toho teleportu, když to tak řeknu, od toho tunelu. No a potom se podívat, co tam je ještě dál za místa, za továrny, za místa pro nakládku. Rád bych našel místo, kde se nakládá nafta a další věci. Tak, tady zkusím nahoru vytáhnout tu cisternu, jde to stuha, ale jde to, jede, takže zaber, a už to jede, už tam budem za chvilku, tak tady už se zase chytnu tvrdýho podkladu a už to zase pojede, pojede dobře. Tak a můžeme, tady jsou úkoly různě ještě, ale většina těch úkolů, co tady je třeba úkol vysušení, nebo úkol vysušení znamená najít čerpadlo, no ale ta čerpadla jsou tady, že jo, jedno, nevím kde je druhý je tady a třetí je nedaleko farmy, tady. Taky by to teoreticky šlo, ale to už je opravdu na to mít k tomu skauta a to si nechám případně na příště. Teď opravdu chci už na tu druhou mapu, že to je asi druhá nebo třetí epizoda, kdy říkám, že prolítu a vždycky pak začnu dělat nějaký jiný úkol. Takže tentokrát opravdu jedu na druhou mapu, tam se porozhlédnu a potom to vysoušení, to bych mohl zase v dohledné době zkusit udělat, abych se zase trošičku vyšvihl nahoru. Ať už v tom, že potřebuji skákat v úrovních, to znamená hvězdičky, abych mohl získávat lepší vybavení na auta, lepší pneumatiky a tak dále, anebo i penízky, abych potom to vybavení měl za co kupovat. Tady bych měl mít, pojedeme doleva, tady bych měl mít křižovatku, jsem chtěl dokončit, bo ne, já bych měl mít, tady je křižovatka, my pojedeme doleva a už budeme za chvilku u tunelu. Tak, tunel bude tamhle kousek, tady k dole, ani nevím, co to tu je dole. Tady je nějaká plocha, řekněme, takže tamhle něco malýho máme, taky tam třeba pojedem, něco povezem, nějakého úkolu. Tak, ale už tam budem, sežralo mi to dost paliva, ale tady jedu raději náhod na všechny, protože je to tu zase trošku měkčí. Tak, abych to tady nerozbil.
Tak, tady se můžeme kouknout, co tam je. Parkoviště nákladňáků dole máme. No, takže bych si tam zaparkoval pak nějaký nákladňák. Tak, každopádně, tamhle už je tunel, takže tam už věřím, že to bude bez problémů a že prolítneme na druhou stranu. Tam nejspíš bude stát odstavený ten nákladňáček z minula. Tak věřím, že tam nedojde žádný problém, že bude někde bokem. Tak jo, takže letíme, cestujeme, aktuálně projíždím tunelem, tedy teleport na druhou stranu, na Smithfieldskou hráz. Tak, tamhle je vidět ten nákladňáček. A jo, takže je to v pohodě, když se na to podívám. Jo, žádný klonování, všechno v pohodě. No a mě tamhle stojí ten odstavený nákladňák z minula, nebo z minula, z dřívějška, který tam právě byl. No a jak už jsem říkal, nevím proč, vlastně i tenhle ten kus jsem měl také odkrytý. Každopádně, tady jsou další vstupní brány a já bych chtěl tady se jenom projet po těch asfaltkách, podívat se, jak to tady vypadá. Odtahnu si cisternu, bych si odtahl ke garáži, to znamená, že garáž by měla být tímhle s tím směrem, takže tam odtahnu cisternu, abych měl cisternu u garáže. No a následně tady po těch asfaltkách pak můžu vyrazit, kouknu se, zkusím část té mapy objevit, uvidím, jak budou vyhlídkové věže, protože i na minulé mapě jsem několik vyhlídkových věží dokázal objevit i tímhle s tím autem, takže třeba se mi i tady povede objevit nebo získat tu vyhlídkovou věž i tímhle s tím nákladňákem. Ale uvidíme. Nejdřív se chci dostat tedy ke garáži a u garáže chci dotankovat, protože pokud nedotankuju, tak tam toho moc nezmůžu. A když to palivo už sebou tahnu, tak ať ho taky využiju. Tak tudy a tady by měla být hned také po levý ruce garáž, jo, tamhle už ji vidím. Myslím si teda po levý ruce, že to bude vjezd. Jo, takže doleva. Bacha sloup. Takže doleva, hned doprava. A odstavím tady tedy cisternu s palivem u garáže, ať to tady mám připravený. Takže tady odstavíme cisternu. Nebudu couvat tady k žádným vratům, jenom ji tu také na hulváta odpojím. A ještě si dám dotankovat. Tak dotankovat přidržením. Dotankujeme plnou. Paráda. Tak a můžu vyrazit. Takže dotankoval jsem plnou nádrž. Tak a kam teď? Takže tady máme servisní středisko. Tam se teda kouknu poprvé, i když už je... Nevím, proč je to objevený. Jestli to opravdu má něco společného s tou anomálií, kdy se mi naklonovalo to auto. Skoro bych jako řekl, kdyby se mi porvali nějaký savey, ale já jsem vlastně tady předtím s tímhle autem, respektive s tím zeleným, nebyl. Takže ani se to jako nemá, s čím by se to popralo. Ale opravdu skoro mi to přijde, jak kdyby to bralo, že jsem tady už byl a to auto tam nechal odstavený. Nevím, no, je to nějaký divný, ale to nevadí. Každopádně, jenom se sem dojedu kouknout, abych věděl, co tady kde je. Co tady kde můžeme nakládat, jestli tady není nějaký úkol. Tak, co tady máme za úkoly a případně co tady kde je. Tak, tamhle to vypadá, že je nějaký úkol. Co je tohle za úkol? Více nafty, místní sedláci držou dnem i nocí, aby své statky vyčistili. Práci jim jde od ruky a potřebují spoustu nafty. Dovezeš jim další cisternu? Jo, můžeme. Když se podíváme, takže to znamená, že to bude naskakovat tady? Ne? Jo, ale já ho musím ten úkol vlastně přijmout, jo? Zobrazit a přijmout. Tak. Takže teď už ho máme přijatý a měl by být tady více nafty. To znamená, tady je lesníkův dům a nafta znamená dvakrát právě nafta. Takže ještě musíme najít naftu. To máme tady k tenhle ten úkol. Potom tamhle ty stopky, ty značí, že je tam nějaký závod. Závody bych taky mohl začít pomalinku možná řešit, když na to ještě čas. A protože mám jenom omezený počet možností, tak si to raději nechám, až budu mít daleko lepší auto. A spíš se kouknu, co můžu nakládat ještě tady, protože tady to vypadá, že místo nakládky, tak. A co tu můžeme? Náhradní díly, jasně. Náhradní díly do auta, jasně. Vrtná souprava, no a tak na to mám málo možného místa. Jo, takže tohle to, a já z toho nic nepotřebuju teď. No a jedeme. No a teď, abych to tedy vzal, tak já to zkusím vzít. Teď vlastně tudy takhle dozadu. Uvidíme, kam se dostanu. Jakmile bude nějaký problém, bude to měkčí,
tak se otočím a pojedu případně na druhou stranu. Ale chtěl bych tady trošičku začít se po této mapě rozjíždět, pohybovat 231 litrů paliva. Musím si pohlídat, abych byl schopen se sem potom případně vrátit. Takže dneska to tedy nebude úplně na splnění úkolu, ale příště už bych nějaký úkol zase splnit chtěl. Uvidím, třeba i tady nějaké úkoly najdu a potom se budu muset něco navozit, abych ty úkoly začal plnit. Uvidíme. Tak jo, takže jedu se tady podívat nejdřív na jednu stranu, potom pojedu na druhou stranu. Tak, tady k... Aha, tak to jsme daleko nedojeli, tady je hned zával. Takže objevit, zobrazit úkol, přijmout. Tak, došlo k dalšímu sesuvu, který přehradil hlavní silnici. Můžeš tam dovést vybavení, no a koukneme se, co to znamená tedy. Tak, a znamená to skála dvakrát náhradní díly. No a náhradní díly, ty bych teoreticky měl vzít tady, ne? Takže, pokud se nepletu, tak tenhle úkol můžu splnit. No tak super. Takže tenhle úkol můžeme splnit, já tedy dám spustit sledování a splníme tenhle ten úkol. Když jsem říkal, že úkol určitě splnit nebudu dneska, nebo ne určitě, ale že nejspíš plnit nebudu, ale trošku jsem úplně netušil, že tady je takovýhle úkol, kam potřebuji dvakrát náhradní díly. No a předpokládám, že náhradní díly jsou bedny, které si můžu vzít právě v tom středisku, kde jsem byl před chvilkou. Takže to by znamenalo, že splníme nakonec úkol skála a to pravidlo, že co epizoda, to jedna splněná mise, zakázka, úkol, anebo aspoň rozpracovaná, protože potom, jak budou samozřejmě delší přejezdy, tak úplně nebudu asi co epizoda to splněný úkol. Jinak ta korba je teda už pěkně pomlácená, ale nevadí. Stále to jde a stále navážíme a navážíme další věci. Takže doleva, doprava, doleva, doprava. Tak, nakládat samozřejmě budu sám jeřábem, jako vždycky. Tak, takže správa nákladu. A já chci tedy náhradní díly, jo, ale chci je dát na nakládací plošinu, naložit. Tak, jeřáb, pětkou vysunout patky, háčkem odstranit a můžu přepnout případně pohled. Tak. Super. Tak, zkusíme to trošku zvednout. Tak jo. A můžeme ještě C-čko. Otočíme to, nevím, jestli jsem moc nízko. Dobrý. Tak, trošku nahoru. Paráda. E-čko, abych to trošku otočil. Ale co tomu nechce. Tak, jo, dobrý, tohle to vypadá dobře. Tak, jedna bedna, super, vypneme pozorování, správa nákladu, nakládací plošina, náhradní díly, naložit, super, takže takhle, C-čko, H-čko, přepnout pohled, člověk už to dělá de facto manuálně nebo automaticky, tak spustíme dolů, otočíme doprava, vytáhneme rameno, zkusíme tady zachytit, paráda, takže nyní nahoru. Začít točit, vytáhnout rameno, protože se musím dostat až za to. Nahoru. Kam nahoru? Tak. Tam ta bedna chytla o něco, nebo co to je? Tak, jo, už to jde. Tak, jsem to tam moc dozadu vytáhl. Můžeme to tu otočit ještě, tu bednu. Super. Ještě kousek, můžu to trošku začít zkracovat to rameno. A dolů. Super, máme to hotový, takže teď klasicky opravit jeřáb, to mi ze začátku hrozně mátlo. Opravit jeřáb,
ještě zabalit náklad. Tak já jsem je tam ty bedny dával na, naopak, ale to je jedno, ale tady bylo vidět, že se třeba vešli, by se vešli tři. No a jak už jsem i říkal a řešil, tady si myslím, že třeba to, že bych vez tři bedny, tak bych v tom neviděl žádný problém, ale abych jich tam dal třeba 6-8, zase je to samozřejmě jiný herní styl a já bych chtěl, aby to trošku, řekněme, odpovídalo aspoň malinečko realitě. A, ale jak říkám, kdybych je tam dal, vlastně jak jsem je tam dával, tak klidně tři ty bedny bych tam vzal. I když potom bych samozřejmě musel jednu složit, dvě upevnit, odezdat, tu jednu naložit, upevnit. Ale abych jich tam vezl třeba 8, to bych asi do toho bych asi nešel. Raději si vezmu vlek. Tak jo, takže náhradní díly na skálu aktuálně vezeme. To znamená, budou penízky a budou hvězdičky a ani to dlouho netrvalo. Tady samozřejmě ve chvíli, kdybych sem najel skautem, tak toho moc nezmůžu, ale tím, že jsem se sem vydal autem, který ty dvě jednotky uveze, tak je to v pohodě. Tak správa nákladu, vyložit, vyložit, super. Skočil jsem na pátou úroveň za brzdi, dostal jsem 1300 penízků a 170 hvězdiček. Přijmout, no a můžeme pokračovat dál. Takže máme tady odemknuto a můžeme pokračovat po cestě dolů, tamhle koukám, ne, to není vyhlídková věž, ona byla skopená kamera, tak to vypadalo jako vyhlídková věž, ale byl to stožár vysokého napětí. Tady se jdeme dolů, vyhlídková věž bude tamhle někde, by měla být v těch lesích. Tak, co tady kde dál budeme mít? Tady už začínají lesy a už to tu trošku začíná být měkčí, pokud dobře vidím ta cesta před náma. No, tak kam pojedeme tady? Doleva. Tak můžu to tudy vzít doleva, jenom tady zapnu náhodou na všechny kola a můžeme tudy vyrazit doleva. Opravdu by to chtělo najít vyhlídkovou věž. Tak, což můžu určitě přes mapu se podívat, kde teď aktuálně se asi tak jako vyhlídková věž nachází, abych i věděl, kde případně potom brát zase nějaké zakázky a nějaké úkoly. Tak, když se kouknem, tak vyhlídková věž je tedy tady, to znamená jet tam po tamhle cestě kolem toho, no, tak to zkusíme, zkusíme ještě tuhle vyhlídkovou věž udělat. A to by z dnešní epizody bylo všechno. Příští epizodu bych nejspíš nechal ještě ježdění po této mapě. A aniž bych jako plnil nějaký úkoly, spíš jen jako prohlídka mapy, řekněme. A uvidíme, jak to půjde. Tak, uvidíme, jestli tady teď nezůstanu viset. Jo, tak tohle to bylo hodně takový, řekněme, adrenalinový. A já bych to tam vzal asi možná trošku jinudy. A spíš to vemu normálně spodem. Tak musím říct, že teď mi tam naviják pomohl, že jsem se rychle chytnul, abych se nepřekulil. Tak zkusím se tudy protáhnout. Mohl bych samozřejmě ještě dát, řekněme, želvu a diferenciál uzamknout, ale jsem skrz a uvidíme, jak to by vypadat hlavně tamhle dole, ono to tady asi celkově, tahle cesta nebude úplně ideální pro tohle vozidlo, což vypadá i tamhle dál, abych tu nezůstal potom někde viset, musím si dávat pozor a být vždycky myšlenkama vlastně tam, že někde potřebuju se případně potom od něčeho vytáhnout nebo na pomocí něčeho vytáhnout dopředu nebo dozadu, to už je v celku jedno. Ale aby tam byla vždycky nějaká ta možnost toho, že se navijákem chytnu. A že se chytnu nějakého kmene nebo něčeho podobného. Tak, není to úplně tedy ideální cesta, ale myslím si, že se mi povede k té věži dojet. Ta věž už je tamhle, ono už je to kousek. Ono už je to víceméně tudy. A tady jak to vzít? Když to vemu takhle, zkusím to vzít také rovně, tady k tudy. Příliš hluboká voda. Asi mi to až tak moc nevadí, jsem na druhé straně. Jo, paráda, nafta dobrý, taky samozřejmě musím hlídat naftu a spotřebu, abych to potom někde nezůstal mezi těma smrčkama viset.
Ale vyhlídková věž je objevená a dosažená. A tyhle ty kořeny taky umí být pěkně nepříjemný, když se vám to někde zapíchne a už nemůžete jet. Tak, tak jo, takže objevení mé vyhlídkové věže a dalšíma 50 hvězdičkama a po rozhlédnutím po okolí bych dnešní epizodu ukončil, povedlo se mi tedy splnit misi Skála. Já se kouknu ještě na mapu, co jsme si objevili. Takže tady jsme objevili hladoví dělníci, tady je vylepšení, hladoví dělníci a potom tady ztracený přívěs, tam nějaký máme. Takže jo, takže každopádně já bych to asi viděl, že se vrátím zpátky sem na tu asfaltku, vezmu to tady po asfaltce zase dolů, abych objevil další části, to bych udělal příště, no a potom to tady bude na skauta, abych objevil a mohl přijmout další tyhle úkoly, které tady jsou, protože tam budu potřebovat si je získat a úplně tam nechci tímhle s tím blátem stále jezdit tímhle nákladňáčkem. Ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcák u příští epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj! Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky!